Dámy a pánové, já vás vítám u mého dalšího dílu na hru GTA Vice City. Jdeme opět na pokračování tady těchto misí. Vůbec nevím, kde jsem skončil. Mimochodem, jo, už jsem si vzpomněl. Ten telefon, ten mi nešel. No telefon dneska necháme telefonem. A... Co to mám za hadry, fuj. Co to mám na sobě? Tak jde mi jediný důvod, proč jsem si kurva tohle oblekl. Ale až bude ukázka, tak si zajdu pro mobil. Ty tam jít pokoj, že? Tady. Já chci standardní hadry. Tohle fakt jako regulárně nechci. Ano, čisté oblečení, přesně tak. Čisté oblečení se rovná spokojený život. A já jdu zpátky dolů. Jako tupí do největší. Ta hudba v pozadí, ne? A jdeme, hele, já jsem se rozhodl, že si dáme opět, jestli dáme toho Averyho, hele, já jsem teď tak přemýšlel, než jsem zapl tu hru, že jakou teda mi si dát, a dáme teda Averyho, i když jako Avery si mu vůbec nelíbí, ta mi se bude úplně těžká, ale co už, jednou toho udělat musím, tak to udělám. Třeba to ještě nebude tam myslet, třeba ještě zbytečně plaším. Přímo dáme jednu misi pro Averyho, jednu pro Diaze. Tu máme komplet, telefon nechám zatím bejt. Zatím dělat prostě nebudu, dokud prostě nebudu vědět jak na to. A on je na stejném místě nebo změnil polohu? Ne, je to na stejném místě, dobré. A takhle necháme zapnout ukázku. A při té ukázce si půjdu pro mobil, abych věděl jak dlouho budu natáčet a tak. To není zbytečně buď moc krátký nebo moc dlouhý zas. Můžeme si tady natáčet 40 minut, jo. Já vím, že někteří by byli rádi, ale já zase chci, aby to bylo trošku rozumně rozdělené. Ježíš, Demolition Man, to bude ono. Ty vole. Now look here, son. I got a problem and I reckon you could help me with it. I'm no builder. No, I was thinking more of your demolition skills. Now this here, this is the development as planned, and this is the property that we're looking at. You're trying to say this new office block is kind of in the way. You catch on quick. Now I'm gonna head out of town for a while, and if that office development were to face sudden and insurmountable structural problems, hey, then I'm a civil-minded individual, you feel obliged to step in and save the rejuvenation of an important area of the city. Where can I get more guys like you? Fakt jsou všude, v GTA 4 tuším, že nejsou, a tam jsou zase velké letadla. Jo, top fun. Ne, a kurva, top fun. To bude ono. Ty vole, to bude ono. A to petuším. No jasně, vole, to je ono. A bože, ne. Tak mi držte palce. Nevím, jestli to hledám na první pokus. A mě doufám, že pochopím úkol, tak musím vzít bombu, to je jasný. Já vůbec nevím, jak se ovládá jako ta helikoptéra, jako to je pro mě velká neznámá. A já už teďka se jako hodně bojím. Num, ctrl, jo, levím tím. Mhm. A budou tam samozřejmě tady ti šulini, ale na ty si dáme pozor. Pik. On se jmenuje Pik. Prase. Ty vole, dělejte ale. Já jsem zvědavej. Hele. Tak, devítka. Pětkou se otáčí. Trošku. Aha. Ty vole. Ale nedá se to ovládat přímo jenom. Ty vole. Oh, mouse settings, to ne. Hele, máme tu. Vyměnili.
Chcela kamera, já chci manipulovat s kamerou, to je u tohohle strašně důležitý kamera. Kamera... I will look behind. Kvéo. To je celý problém, že mě jdou ty kamery, že manipulovat, kurv. Standard, co je? A teď? Numi 4. Klasik. Co, počka. Jo, jsem si strašně pomohl, ty vole. Hoši, tak to bude zajímavé, toto bude hodně zajímavé. Já fakt totiž nevím, co dělat. Tak. Ale jo, už to mám tu cenu. Ne, ty tady. Ty vole. Férově. To bude zajímavé. Oši, ty toto dám. Já mám to. Ne, nerob. What the f- Hej, mi to dýmy. Dobré. Jednu máme. Ještě. Jsi až prdel. Ne. To mi nepovídej, vole. Ještě, vole. Tři ty, jo? A ty jsou opatro... Ne, to ne. Férově, to nedám. Oši, tuhle misi tady se seknem. Tady se můj let's play sekne. Regulárně seknu. Tak, nahoru. Ne. Tak. Ale... O! Pozor. A já může bohnout ta bomba se mnou, když budu tady dělat tyhle pičovinky. To mám dát ty... Oho, ne! Ne. To je skurvená mise. Počkej.
Ty vole. Hoši, tak tady jsme narazili na obrovský problém, co se nazývá tahle mise. Ty vole, tak jako, já mám jako, já neříkám nic, tahle mise bude fakt těžká. Ale chcete mít krku, takže to udělám. I kdyby se měl u toho posrat. Je přeskoč... Jde to přeskočit, dobrý, už jsem přišák. Hele, znova, jo? Znova, opatrně. Tyjo, 4 bomby, to není za tolik. 4 bomby, když zvládnu, tak jsem v klidu. Ta mise je potom udělaná. Oni mi to nesmí pleskat, ti šuliberci, vole. Jen co, on to chce asi dát dolů. Sundat to. Nastoupíme do top fanu. Prdeli tahle mise. No to víme, vole, všechno víme. Já to už vím, dementi, vole. Pak jsou, no tam jsou další patrno, tam ty, já musím teďka fakt dělat, já musím být hlavně citlivej. Ty vole, já moc fakt jako jsem necitlivej na to. Musím si ujasnit teda čím hlavně ovládat. Ty doufám, že žádné letadla nebudou, prosím, ať nejsou žádné letadla. A pokud jsou, tak už prosím ty velký letadlo. To velký letadlo. Už ne toto. Ty malé letadlky jsou fakt... Ale super. Tak, hej. Tak. Hele. Ale musím fakt pomalu, mám času dost, nemusím ani spěchat. Jo, pojedu jak posranej sice. Tady mora nedosáhneš, mora si krátkej. Hej, oni budou mít zbraně, ale ti, nahoře tuším. Jakože střelné zbraně. Oho. Dobrý, už to chytám do ruky. Ty vole, bez tak lidi, co hrajou GTAčko a teď sami čumí, říkají si ty vole, co on dělá. Ale já fakt tímhle neumím, hlavně on to má tak píčo, tak na píču ovládání. A je to strašně citlivé, to letadlo, že ty vole, to je... No letadlo, to je letadílko spíš, ale než... Co si budeme nalhávat, jako? Budeme tady se vydat, vole, nějaké blbce, vole. Tak, minutu jsme na jednu vole potřebovali. Dobrý. No, tak, už to chytám vole do sedla. Hej, ten začátek už mám vole v rukou. Musím zabít tady ty kretény. Ah!
Ha. Vy jste kokutci, vole, vy jste kokutci. Hej, dej to nějak v oběd, vole, nebo co? Nejde, vole. Nejde to v oběd, za piču. Ty vole, já budu dělat celý... celý díl tuhle misi, vole. A kurva, ty úplně... Ty úplně si říkají, ty vole, ty jsi dement, ty to neumí, vole, ty pe... Já se musím najet. Přímo takticky najet, protože ta kamera je tak blbá. Ano, já se budu takticky najíždět do těch pozic. Vůbec, abych nemusel tam volet tam o tu zem. Já musím právě prostě... Tak. Znova, já to prostě dneska zvládnu, já vím lidi, že vás to asi nudí. Ale aspoň vidíte, jak Jirka bojuje prostě tady úplně s letadlem malým. A přitom bez tak to úplně lehká mysl, ale prostě já jsem... Už když jsem byl malej, ty vole, už když jsem byl malej, tak jsem byl ani schopný. Doručit tu jednu tady tu bombu, jo, to bylo jako pro mě, jestli jsem se dostal k té budově, tak to byl úspěch, to byl mé úspěch. Pro mě, a teď už nějak jako trošku už to dávám. No, ty vole, dobrý, vole, dobrý, dobrý, vole. O, oh, dobrý, super. Takže tady ten takticky robí. Jako ten je bez problémů. What the f- Jak what the fuck? Dobrý, dobrý. Hele, musím takticky to obět. Minout tady ty kretény, bo oni jsou fakt nebezpeční. V tom, víte, co je výhoda od nových GTAčka? Nevím, co bylo ve čtvrtce, ale vím, že to bylo v pětce. Já nevím, je to v pětce, že můžete tu část přeskočit. Ale tady oni jsou taky šuli brci, že oni mi to nedovolí, že? Takže to prostě musím, vole, tady si odpíkat. Ten trest. Tuhle myslím, musel udělat. A aspoň víte, proč jsem chtěl jenom dělat blbovinky ve městě. To byl tady ten, to byl přesně tady ten úkol. Tenhle, tenhle to může, jsem to tak pozbyl. Hej, on šel za mnou! To je dement. Mě začalo to bouchat, ne? Ty vole, takovou zradu to mi už nedělí. O, oh, teďka když se vyplácí. A tady musím... Oh. What was that? Hele, už by po nás... Nikdo neměl jít. Teda, doufám. Dobrý. Jestli mě nevšímej.
Brácho, ty ne. A? Potřebuji trošku si to ošefit. Potom můžu vidět dvě, vole, bomby. Naraz. Já nemám vůbec čas. Tak. Hele, ještě dvě. Ještě dvě, hej, já to nestihnu, já to úplně tuším. Že se bude, až seberu z tuhle. Je tež vole práce. Ale jo. Mám ji. Teď můžu jenom s tím spotkem, ale já to stejně objedu, protože já opět tuším, že mu myslím kurevský problém. I'm seeing shit. You want me to drill you? Oh. Jedna. Tak kde? To je ještě víc nahoře. Ty vole. Hele, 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 to nestíhám, ty vole, ne. Hoši, tak toto je failovací díl. Čeká, tak. Zkusím trošku pracovat rychlostí, ale. Ne, ne, už si slyším ten zvuk. Problém. Ty vole, už možná to mám chycený v ruce, už možná vím jak na to. Hele, dámy a pánové, já doufám, že se vám tento díl líbil, pokud ano, dejte like. Pokud ne, dejte dislike, ale pokud to dáte, napište důvod, asi prostě ho dali a hele, v příštím díle to udělám. Hele, už vím jak na to, asi a, nebo spíš v příštím díle, spíš to dám v offscreenu. A my se uvidíme u dalšího dílu, tím teda čus.